Ahoj, já jsem Aki a vítám vás u dalšího Robloxu. Dneska jsem tady sama a máme tady takovej... Máme tady Tycoon, je to Hospital Tycoon, stavíme se svým nemocnici, ale zároveň to je takový už hezky, tematicky, vánoční, což je strašně rozdomilý, co si bude. No, já jsem si tady postavila hned na začátku klasický dropper, který máte zadarmo, který nic nestojí. A jo, my to tady můžeme. Buď to dělá samo, jednou do času, nebo si vlastně můžeme pomáhat, teda musíte jak ten triple mačkat to Ečko, takže to není klikání, což je jako celkem novinka. Mačkání moc Ečka jsem to ještě neviděla. Je to strašně hezký, jinak. Prachy si hráme tady, jasně, stačí jenom, když tam zmáčknu a další dropper. Ježiš, to vypadá jak balící papír. No je tohle růžový, to vypadá jak balící papír na féra. Jo, tady se už mačkat nic nemusí, takže já budu stejně stále mačkat. Ano, koukám tady, že samozřejmě opět jsou tady robuxové věci, to nekupujem, škoda robuxu, plýtvání, takhle, jednoduše. A je to teda škoda, že to je pero jednoho, ale vypadá zatím hezky, tady vidím, že už okolo mě tady mají dost velký, sakra, mě jde zavít, no to ne. Ty bože, tam oni vám takhle ubíhá ty 40, na paru jsme zapíchli. Jinak, celkem dost peněz se mi zdá, že jsme zatím jako vydělali, že to vypadá zatím nadejně, že buď to bude stát pak strašný darby, a zatím to dává jako hodně, 50, že jo, 50 jakoby dolarů, co tam je, tak je fakt hodně, a fakt to jako jede, fakt to jede, takže vyděláváme zatím hodně, čekám, že se pak stejně jako zasekneme, že jako vždycky, a pak stejně budeme jakoby čekat, ale očividně nám teda, ne, tady budou další, ale tak uvidíme, co nás čeká, protože zatím z toho mám takové smíšené pocity, protože nevím, co mě jako čeká, že jo. Očividně tady moc lidí nemá, vážně mě teď tady zabíjí, já jako chápu, že do toho dostáváš, do prče, pak mě zabil, sám mám prachy, teď budeš mrtvej ty, parchanta, mě nikdo nebude zabíjet. No, dáme tady další věc. Jo, ono to pojede tady. Jo, tady to jede dál z ničeho. Teďka si budu muset asi hlídat do záda. Protože ten kluk si myslím, že se stejně opět vrátí. Což, nechci. Ale budu s tím muset jako nějak žít a počítat. Teďka trošku, jestli je z tohohle toho tycoonu, anebo z něčeho jiného, ale zatím okolo sebe nevidím, což je zatím pozitivní práce, doufám, že pochopil, že mě zabíjet prostě nemá. No, co si budem, ne všichni to chápou, takže jdeme si radši kupovat další dropery, za 7,5 ne to nemám, už jo. Už na to mám. To je celkem dobrý, to se mi zatím líbí. Jinak dropry vypadají furt stejně, tady se to jenom zvýšilo. A už jsou jinak stejný. Fakt vypadá jak váší vánoční papír. Kdo by nechtěl takovýhle vánoční papír? Mně by se teda líbilo. Já bych si ho pořídila. Já jsem teďka pořizovala nově, nebo nově, vždycky mám klasický papír, jako balící, jako vánoční a takhle. Ale narazila jsem na jeden, který byl takovej, já nevím, čemu bych to přiřadila, jo. Nebyl masnej nebo tak, ale byl strašně jako drsnej, ale když jste to chtěli jako na to přilepit, jako lepící pásku, aby vám to drželo, tak to nešlo. Byl jako masnej, nebo nevím, jak to prostě, že to na tom prostě nedrželo. Takže jsem pak už řešila to, že to není přilepený páskama, ale jak ten ocas jsem takhle zabalila a pak jsem to musela rychle, dost precizně, jsem musela použít klasicky, jak používat jako na ty stuhy, já nevím, jak to je, co to je, jo, prostě takový to červený, zlatý a tak, tak jsem to balila tím, že to je vlastně zabalený jako krásný dárek, ale není tam žádný papír, nebo není tam žádná páska, ale drží to, hlavně, že to drží. Ještě jeden mám, ale to nevím, jestli budu používat, protože s tím bylo fakt sraní. Ale takhle balící papír by se mi líbilo. Třeba co mám ráda, tak jsou voňavý, který voní jako z kořice, vypadá moc hezky. Jinak tady máme jeden, jo, tady máme totiž, my jsme pořídili ten upgrader, který nám vlastně dává na 75. Proč to nemohlo být i vlastně u této strany, že bych vydělávala rovnou 7 a pare, nebo 50, no, 75 u všeho. Vydře duchová a chtějí mi to jakoby stížit, jasný, budeme tady kupovat zbraň, jasný, pokaždý vám vlastně ukazuje, co máte kupovat. Teďka nepojedu podle toho,
co mi to ukazuje, protože já tyhle ty různé vymoženosti, já jsem se tak sobě teda, vymoženosti asi nechci a radši si tady budu kupovat jakoby různé věci okolo, které jsou, myslím si, že víc důležitější. Třeba tady máme jo, nějakou jako rumku pro pacienty. Tyjo, kdo by nechtěl být v nemocnici sám? No, já jsem teda nikdy v nemocnici nebyla, naležela jsem tam jako na jeden den, na půl dne nic, takže mi se nikdy nic nestalo, že bych tam musela trávit čas, což jsem ráda. Zaklepu, zatím nehrozí a doufám, že nebude hrozit, ale tohle je asi důležitější než nějaký zbraně, stejně je tady zabíjí jenom jeden pocas a to nepotřebuju, aby mě furt zabíjel, takže se tady radši opevním, zapevním. A budu chtít už jenom vidět pacienty a nic tady kupovat, fakt za robu se nikdy nebudu. Přiznám se, dneska už točím třetí video, dneska je to jako první, co mluvím jako sama. A jak člověk furt mluví, teďka jsem mluvila v kuse skoro 6 minut, tak člověk má hodně vymluvenou, plus už že na něm bolí panty. Vážně mě chtěla tato týpka prostě kuchnout. Tyjo, a dobrá, dobře seká, ale já nechci s tebou tady fajtit, co mám kašlo na tebe. Budem se tady honit, já se nebudu, já nic nechci. Mario, klidně mě zabíjej. Ne, já už jsem myslela, že to ještě koupím. Mám zbraň. Doprčit, dobře. Nůž ubírá víc. A nemám ráda lidi, co vážně mi to musí brát, ha, svině, pak se sem dojdi. Pardon za to slovo, za ten výraz, ale bylo to nutný. Fakt mě to naštvalo. Fakt mě to naštvalo, takže musím sem rovnou všechno koupit, ať mi sem nelezou a neotravujou. Krása, už by se mi sem neměla dostat. Krása, krása, teďka už budu mít poklidný, vydělávající tycoon, u kterého mě nikdo nebude srát. Teďka budu zprostá. Ještě musím teda dokoupit okna, ještě tam mi chybí okno, aby mi sem už teda nelezly, takže to jdeme rovnou koupit, ano, tady okna a tady okno. A už bych je měla mít asi teoreticky všechny. Ježišmarja, ty už se nemůžeš, no to je smůla. Smůla, že by mě to trápilo, to se nedá říct. Přiznám, to se nedá říct, takže já si jdu hezky. Jo, tady mi chybí ještě se okna. Sakra, ale jsem se ještě mohla dostat odsas. Akorát si toho nevšimla, díky bohu, že ty lidi někteří jsou, no, blbí. Jednoduše. Jo, červený věci po mě chtějí kupovat, který stojí hromadu peněz, to fakt kupovat nebudu zatím. Vážně si vzdala zbraň, že do mě střílí, tak co to je? Já jí to neotevřu, jo? Já jí to neotevřu, takže je mi to jedno, jestli do mě bude střílet, nebo ne. Ale teda upřímně je to dost divný, protože vlastně vás můžou zabít i přes zeď, přes tohleto, přes to, přes co jako by neměli správně se ani vůbec jako dostat. Já třebu prachy, koupíme světlo. Polka neotravuje, fakt mě potravuješ a je to fakt nesympatický. Máme tady pacienty, který teda očividně mají rádi hodně vánoční tématiku. Asi uhneme takhle a my si vlastně můžeme i sednout. Ježíš, to je roztomí. No tak to je roztomí. Tak si sedneme tady vedle nějaký ty týpky. Tady a uděláme si fotku, protože to vypadá strašně roztomilo. Nechápu, proč to furt zkouší, že mě zabíjet. Já si tady koupím nějaký týpka. Jo, to je asi ředitel. Když dám Ečko, jasně. Ne, nic kupovat navíc nebudem. Tady jsem koupila nevím co, ale potřebovali bychom střechu. Ta by byla celkem dost důležitá a potřebná, ale dopořídíme tady, ano, tohle je celkem důležitý. Jo, my se tady můžeme hýlovat. Tak to bylo taky dobrá koupě, ne, nikam prosím nechoď. Hlavně si tady musím asi dávat bakra, teďka jsem koukala, že vlastně Ečko používáte u všeho, takže hlavně stát u toho, u čeho mám.
a vydělávat a kupovat dál. 12 000, to stojí moc, tady koupí, hele, koupíme tady židličku, jo, další židle stojí 15 a další 2,5 a 3, ježišmarja, no, židle je celkem drahá teda. Další židle, ty vlogo. Jo, tady máme nějakou jako, jo, tady máme jako na obědy třeba, nebo jako ta čekárna na oběd, jako, kde se můžete najíst, chápeme se. Než já se vymáčknu a vím, co to je. Oh, tak jo, tady další stůl. To je právě celkem hezky, teď už budeme muset fakt celkem dlouho vydělávat, ale určitě bych chtěla tady všechno dokoupit, jo, jsme koupili zase tohleto. Já jsem plešatá, no to ne, ne, já si chci, ale já chci zpátky svoje vlasy. No tak, dnešní konec videa. Serio, jo, vlastně někdy budem dokupovat, dokud neumřu, tak budu plešatá, to je celkem dobrý, dobrý, mně se to líbí. Budeme chvilku vydělávat a uvidíme, kolik toho vydělám. Já jsem tady trochu zaspala, nedělám si srandu, asi teď dvě minuty tomu nedávám pozor a mám 50 000, to se celkem vyplatí, no, takhle jednoduše. No, člověk, někdo prožijí TikTok, někdo prožijí Facebook, já prožijím teda Facebook, takže aspoň jsem měla teda prachy, tohleto 100% teďka nekupuju, tohle taky nekupuju, ale já se můžu oblíknout za tohle typku, prosím. Ne, jo. Oh, jo. Ha, teďka nevíte, jak vypadám. Ne, jo, dobře víte, beru. Vykupíme tady teda ty věci, řekla bych, že to bude mít rychle opět skoupený, co se týče toho, že to všechno stojí až tak moc hodně a fakt, už mám jenom 20 000. Ježišišmara, ještě mít. Dokoupím židle a nemám skoro nic, ty vogo, no to ne, ne. Dobře, tak ještě koupím tohle. Jsem na mizině. Jsem na mizině. Ale dobrý, těch 15 aspoň jako aspoň něco, že jo, taková charita trošku menší, ne, to kupovat fakt nebudu, kupuju tohle, oh, tak, naší idolu, máme hotovou, ještě by to chtělo nějaký třeba automat na tu bagetu, kafe, že jo, jak většinou na to filmu, nevím, jak to je u nás, fakt jsem tam nikdy nebyla, ale takhle drahý nemocnici, nebo takhle mít drahý pokoj, bych taky chtěla mít na to, hele, čte na to, jo. Rádio tady máte, máte tady postel, do který si můžu lehnout i já. Vypadá spíš, jak kdybych byla nějaký psychiatrický léčebně, než, no dobře. A nebudu to radši rozebírat, protože konspirační teorie mi moc nejdou. A dokonce i tady máme, jo, tak ne, to je nějaký rozpis, vypadá to jak spíš jak ventilace. Ale zdrhat asi nemůžu, sakra. Nevadí, nevadí, tady už máme všechno. Holy, tady máme dokonce i tipku. Jo, ona dokonce mluví, ježiš, no tak s tebou určitě si povídat nebudu. Teď mě to furt láká, jdu koupit tamto, na to fakt nemám. O, tady budou záchody, ty jsou dost důležitý, dost důležitý. Teda krom ty ve škole. Právě jsem zjistila takovou nemilou věc. Dají se kupovat věci i venku. A ono to má i druhý patro. To asi najde díl nebude. To asi najde. Tamhle něco za 69 000. Jo ne, to je další. Oh, tam je další dropper. Oh, vidím to tak, že to bude stejně na dva díly. Ale můj cíl dnešní je dodělat první patro. Ten zbytek doděláme v druhém díle 100%. Teda doufám. Ty vlogo, tady to, jako teď už to stojí fakt maraky. A trošku mě zajímá, kde budou vůbec ty schody nahoru. Asi v tomhle tom budou schody nahoru. Tak to je hustý. Ježiš, no tak to je boží. Spláchnu i. Očividně jo. Zapnit to tam necháme, protože jsem rebel, nedělám si srandu, jenom to už nechci vypínat. Jenom to už nechci vypínat, ale dokoupím ještě ty záchody. A ještě ten spodek, na ten si teda nešetřím, ale zjistila jsem... Rebel, za kolik? Za kolik? Dobře, vidím tady jednoho týpe, nebo týpek tady byl a měl tady rebel. Kouknem tady, co máme venku. Tohle klidně koupím, sice nevím, co to... Oh jo, to byl takový nadpis, hustý. A pak máme tady něco. Ok, tady budeme asi kupovat auto, ano, a tady budeme parkovací místa, dobře, je toho čím dál tím víc, ono se to fakt nezdá, ale je to fakt drahý a fakt hodně. Soutěci jsme pořídili za 11 000, vyplatilo se to? Budu doufat, že jo,
budu doufat, že jo. Já bych chtěla strašně koupit tyhle ty věci, protože sice jo, jsou to úplně takový ty zbytečné věci, které si vlastně oblíknete jenom jednou pro srandu a tím končíte. Ale musíme koupit tohleto, 23 tisíc, to je důležitý do té jídelny. Tady na tom záchodě už máme, škoda, že tam ještě není udělaný holky a kluci, nebo jako ženy a muži, to by bylo takový víc originálnějšího, nebo originálnějšího, bylo by to takové víc trefné za oslo, ty bogo. Každý ten pokoj je dražší a dražší. Tohle ještě koupím a počkám si na těch 23, ježišmarja, ještě k tomu chceš dveře, ježišmarja, nechceš ještě zámek na to koupit, koupíme dveře. Koupíme tu věc do jídelny a zbytek si necháme do druhého dílu, protože ještě nám toho tady dost hodně chybí. Ale můžete mi napsat do komentářů, už tady máme všechno, jo. Napište mi do komentářů, prosím, jestli jste to hráli a jak jste to dohráli, jestli jste to dohráli. Protože myslím si, nebo doufám, že to bude jenom na ty dva díly a ne navíc. Takže si jdem našetřit ty obří prachy na ten automat, nebo co tam bude. A uvidím. Už na to mám. Jdem to koupit. A? Ano. A že tam ještě něco za 8 a půl. Jestli něco koupit. Coca-Cola jsme dostali. Jsem taková naspítěná. No tak za to to stálo. Ještě teda těch 8 a půl. Za to to stálo to koupit, jsem teda rychlejší o 1,25. Ano, to je důležitá informace, já to jsem nechtěla. A ještě teda tohle, odpadkový koš za 8,5 tisíce. Tak to je mega drahý odpadkový koš. Máte lidi doma odpadkový koš za 8,5 tisíce? Řekla bych, že možná existuje, ale bude elektrický na to otvírání, na klasické, jakože na dotyk. No nic. Já to tady dneska ukončím, my to dohrajeme se na druhém dílu, doufám, že se vám to líbilo, ta postavička, musím si ji změnit, dám si reset, protože už se mi nelíbí, ten její obličej je úplně makro, je potočivá, je to smutný, moje je lepší, taková veselější, takže tak, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus.